Tento program vám přináší Milan Kroupa, majitel letiště v Edenvale. Dobrý den. Georgina Steinsky byla v roce 2018 oceněna cenou Gracias Agit, kterou uděluje Ministerstvo zahraničí České republiky za šíření dobrého jména České republiky v zahraničí. Je také členkou ředitelské rady Masarykova ústavu a také důležitou osobností česko-kanadské komunity. Více se o jejím životě dozvíte za malou chvíli. Já jsem vždycky měla zájem o českých studiích na univerzitě v Toronto. To asi i pochází z toho, že moje maminka vždycky měla zájem o českou kulturu, a jak se dodržuje v rodině a jak se dodržuje v české komunitě, česko-kanadské komunitě tady v Toronto. Tak když já jsem potom přestala pracovat, když jsem do důchodu, tak jsem se začala zajímat, co vlastně se děje na univerzitě v Toronto, a tady jsem už znala pár profesorů, obzvláště Monk School, a taky jsem znala lidi na té Department of Slavic Languages and Literatures. Nakonec jsme se domluvili, že bych mohla jako pomáhat, říkají mě, jako executive in residence, což je takový zajímavý pojem. Většinou to máte na těch business schools, ale je to pojem, že člověk, který má zkušenosti jiný ve světě, například biznisu ve státní správě, jako já jsem měla, že by třeba mohl pomoct a radit těm studentům. Druhá věc potom je podporovat, aby se zviditelnila Česká republika ve studiích studentů, a nebo umožnit kontakt do České republiky pro ty studenty, a když ta univerzita jim to umožní, tak jestli něco mají nějaké dotazy, potřebují něco, tak se s tím trochu pobavit. A taky takové nadšení a vášeň, bych řekla, aby se dodržela a zviditelnila Česká republika stále na univerzitě v Torontu. Dlouhodobě se musí vytvořit nějaká vize, co bude dál. Jak asi mnoha lidí jsou vědomí, ty lidi, co tam pracují teďka v tom ústavu, stárnou jako já. A sice je zájem o českou školu například, a když máme nějaké akce pro děti, tak hodně lidí přijdou. Ale bohužel nemáme ty pracovníky, ty včely, co budou dělat tu práci, aby ta organizace jako taková stále fungovala. Jak víte, teďka máme nového nájemníka v restauraci, který máme novou nájemní smlouvu tam. Tak mně se zdá, že postupně s tou komunitou a s těma, doufejme, že tam taky nám přijdou ta příští generace, která má zájem o tyhle věci, že bychom měli vymyslet a udělat si takovou dlouhodobější vizi. A já doufám, že s tímhletím bych taky mohla pomoct. Já zůstanu jenom na, jak říkají, boardu. Byli lidi, já to řeknu upřímně, kteří se mě ptali, jestli bych kandidovala na prezidenta, protože pan Ječmen mluvil, že třeba by šel do důchodu. Já jsem řekla, že tenhle rok jistě ne. Tak já zůstanu, jako já působím, jak se říká, asi česky by se to řekl ekonom, treasurer, na té správní radě. Tam ještě mám nějakou práci, já se snažím ještě, aby jsme ty naše účty a účtování a budgeting všechny měli v dobrým stavu, a trochu jsme ty věci změnili. A taky chci ujistit, že teďka, když paní Ječmenová bude odcházet do důchodu, že ta nová slečna, kterou jsme tam najmuli, vzali jako další pracovníci, aby taky se tam dobře zabudovala. Tak jsem řekla, že ne, tenhle rok nebudu kandidovat, že zůstanu jako člen té správní rady. Moje první reakce byla vlastně vyslovenou moje sestrou, která, když jsem jí to říkala, mě řekla, to by naše maminka byla velmi pyšná na tebe. Pro mě to jasně byla velká čest, nic jsem takového neočekávala, ale
já dost často jezdím do České republiky. Já pracuji s jednou neziskovou organizací v České republice. Jmenuje se to Nadace pro rozvoj občanské společnosti. A jeden můj příbuzný jim daroval vilu v Českých Skalicích, kde se dělají určitý, jak bych řekla, akce o například seminář, a tam se vždycky debatují zajímavé otázky o neziskového sektoru v České republice a vývoje, a co se tam děje. Pan velvyslanec, pan Hrnčíř právě mě zavolal a řekl, že jsem dostala tu cenu. Tak náhodou to bylo v stejné době, jak jsem měla jet na ty letní školy a na ten seminář, ty nadace. A tak bylo to, pro mě to byla čest, že nikdy jsem nic takového neočekávala. Ale druhá věc, bylo to velmi zajímavé potkat jak se jim říkají, ty lidi, co to taky dostali. Protože to jsou lidi z mezinárodních a většinou taky pracují s českou, buď americkou komunitou, nebo tam byla paní, která pracovala českou s izraelskou komunitou. Tak to bylo velmi zajímavé ty lidi potkat. S čím to pomohlo, bylo, že ta nadace použila, ten fakt, že jsem dostala tu cenu, abych udělala nějaký rozhovory v českých médiích. A tak jsem udělala, myslím, že asi 5-6 v českém rádiu, v české televizi, v dalších nějakých dalších časopisích a elektronických novinách. A to pomohlo, myslím, že ty nadaci, že se víc viditelnila. Protože on je dost velký zájem o příběh lidi jako já, to nejsem jenom, že to je o mně, že lidi zajímá, co se stane, když lidi jako já jsou jako děti, jako vlastně mě odnesli, že jo, a potom jak se vrátíme, co je ta motivace, vývoj té rodiny a tak dále. Tak to jsem použila, aby jsme trochu zviditelnili tu nadaci. Ale taky jako součástí mý funkce tady na univerzitě pomáhám na Masarykově univerzitě. Oni University of Toronto a Masarykova mají partnerství a tam vždycky jezdí studenti z Torontské univerzity na letní školu. A já tam přednáším jako dobrovolník, mám, jak říkají anglicky, guest lectures, o moje zkušenosti, když jsem zaváděla firmu Baťa do České republiky v začátku 90. letech, protože teďka to už začíná být historie a lidi mají zájem, jak to vlastně bylo v té čerstvé postkomunistické době. Já myslím, že to je otázka výchovy částečně. A taky částečně můj zájem o dějepis a taky ty kořeny moje. Maminka je, jak víte, se velmi zajímala o českou kanadskou komunitu a taky o českou kulturu. Tak to bylo nějak do mě nasazený. Ale taky to přišlo, že vlastně mě práce tam potom zavedla v těch 90. letech a když jsem tam, a vlastně tam jsem se zase naučila češtinu, protože moje čeština, když jsem se vrátila v roku 90, byla čeština 13-letého dítě a byla velmi bídná, byla to jako, jak říká, kuchyňská čeština, ale já jsem se musela naučit jednat s vládníma činitelama, se státní správou a potom jsem tam taky vedla asi 1200 zaměstnanců, tak člověk se potom musí postupně tu češtinu vyvinout. Tak
takhle jsem se zase naučila česky. A co se týká toho, jak se vrátím, já jsem potom taky pomáhala tatínkovi s rodinnými majetkama, který byli bývalí dědečky, malíka dědečky, dostali jsme v restituci. Tak mě tam vlastně zavedli další úkoly. Nejdřív to byla firma Baťa. A potom to bylo pomáhat tatínkovi, který byl v důchodu, už mu bylo přes 70, tak mu pomáhat s těma restitucema. Dědeček a babička dbali na tom, aby jsme se učili česky doma. A maminka obzvlášť, protože měla zájem o českou kulturu a sama byla básník a v tomhle tom vlastně byli kamarádi s panem Čermákem a pracovali v těch českých organizacích. Tak vlastně takhle já jsem taky trochu nasákla tu českou kulturu. Ale já jsem jako mladá, jako dítě i jako mladá jsem stále chtěla, abych nejenom uspěla v té česko-kanadské komunitě, ale chtěla jsem ukázat, že jsem schopná něco dokázat v větší komunitě. Kanadský a být Kanaďankou. Jo, to bylo to důležité pro mě, že jsem dobrá Kanaďanka. To vlastně začalo ve škole, kde já a jeden jsme byli jední imigranti a tak jsem se zavedla do dalších věcí. Vždycky jsem hledala věci, kde bych mohla dokázat, že jsem dobrá Kanaďanka. Náhodou jsem se dostala do kanadské státní správy. Když jsem byla už dospělá, tak jsem se stala takový dostala feministka. Tak jsem vždycky pracovala na to, aby se ženy ukázaly, aby zviditelnily. Tak jsem skončila jako náměstkyně mezi prvních 5 žen, které byly jmenovaný jako náměstkyně ministra v kanadské státní správě. To bylo v 80. letech. Mezi 40 bylo nás jenom asi 5. 40 funkcí bylo nás asi 5. A ta kanadská státní správa není politická, to znamená, že člověk musí dokázat, že to umí, že, jak říkají anglicky, je to merit-based. Tak vlastně odtamtud jsem se dostala na firmu Baťa, protože pan Baťa chtěl někoho, který znal, jak fungují státní organizace, aby vyjednával s českým státem po návratu firmy Baťa. Potom jsem pracovala takým v kanadském korporátním sektoru Manulife Financial a Bell Canada. A nakonec jsem vlastně se zajímala o neziskovou sektor a tam jsem vedla jednu neziskovou organizaci. Tak tohle je stručně moje kariéra. Moje maminka vždycky mě říkala takový diskut, jako by tajně mě říkala, víš, ty jsi ta nejstarší, ty jsi velmi chytrá. A já myslím, že ženy vlastně jsou chytřejší než muži. Tak s tím to asi začalo. A musíš vždycky ukázat, co umíš, protože je jasný, že věci budeš umět a tak se snaž. A nikdy se neboj. Ten důvod, proč jsem mohla uspět v té státní správě, bylo, že obzvlášť byl jeden muž, který on, když jsem nastoupila jako mladá pracovnice ve státní správě, jsi mě jako vytipoval a pomáhal mě a radil mě. A byl, jak jsem říkal, anglický mentor. Tak někteří muži to brali dobře, někteří ne. Já jsem taky v životě taky měla jednoho muže, když mě chtěli dát promotion, jak se říká anglicky. To bylo v té státní správě a měl pro mě pracovat a on odmítl, že nebude pracovat pro ženu. A to bylo ještě 80. let, že jo? Tak to bylo něco jiného. Já bych řekla, že vlastně ten feminismus opravdu mě hodně ovlivnil v Kanadě v roku 68. Já to nevím, jak to říct česky, byl Royal Commission on the Status of Women. A tohle to mě hodně dojelo, protože tam vlastně to dokument, to byla takový report, zpráva o stav ekonomické, sociální, právnické žen v Kanadě. A tak to mě dojelo. A proto začala pracovat v státní správě. Já jsem viděla, že ženy vlastně byly trochu potlačené, že jo? A že lidi je nepodporovali. Tak jsem k tomu přišla. Doufám, jestli mladší lidi poslouchají tenhle rozhlas, protože vím, že je skupina, která si chce cvičit češtinu. Takže doufám, že si zamyslí, jestli by taky nemohli něco
pomoct nebo udělat v té česko-kanadské komunitě, protože je jich potřeba a myslím, že jsou tam zajímavé věci, co by mohlo je a pro ně, co by je mohlo zajímat. Nepřehlédnutelnou dominantou na temeni jednoho z kopců Pálavských vrchů je mohutná zřícenina Děviček. Kdysi významný a pevný hrad je poprvé připomínám v roce 1222 za vlády Přemysla Otakara I. Dnešní podoba však představuje jeho mladší vývojovou fázi. Torzo gotického hradu pochází ze 14. století. Pavlovské vrchy bývají často nazývány Bílými horami a jistě ne náhodou. Může za to všude přítomný vápenec. Pozůstatek mořeje se tu rozlévalo v období druhohor. Geologická minulost se podepsala i na výskytu mnoha vzácných druhů rostlin. K těm, kterým se v teplém a slunném kraji obzvláště daří a jež nejvíce proslavila Jižní Moravu daleko za hranicemi země, je bezesporu vinná réva. Vinice tak patří do téhle krajiny stejně neodmyslitelně jako malebné vesničky se svou typickou architekturou. Jednou z nich je i Pavlov. Soubor zdejších architektonických památek byl státem prohlášen památkovou rezervací. Bohatou vinařskou tradici dokládají nejen domy a vinné sklepy, ale především unikátní exponát, vřetenový lis z poloviny 19. století. A i když je dnes už jen technickou památkou, pěstování vína je stále živou tradicí. A platí to i o všech slavnostech a veselicích, které jsou s touto bohulibou činností po dlouhá staletí spojeny. Vždyť vinařství na Jižní Moravě patří mezi nejstarší na světě. Vinná réva se tu pěstuje už od dob Keltů. Zdejší lidé tak dobře vědí, že největší poklady nejsou ukryty na dně moří, ale zrají ve vinných sklípcích. Vinařské tradice na Jižní Moravě zkrátka přinášejí spoustu skvělých chutí, vůní a zážitků po celý rok. Avšak největším svátkem je vinobraní. Čas, kdy na konci léta celoroční úsilí vinařů vrcholí sklizní zralých hroznů a kdy se konají největší slavnosti a veselice. Jen těžko bychom našli u nás jinou oblast, kde by byli lidé se zvyklostmi svých předků a dávnými obyčeji svázáni silným poutem tak jako tady. Folklor a tradice jsou zkrátka součástí každodenního života jihomoravského venkova i dnes, na počátku 21. století. A podmaní se jistě každého, kdo se na Jižní Moravu vydá, ať už za krásnou přírodou, či na sklenku lahodného moku. Generální konzul České republiky v Torontu vás zve na gala koncert pod názvem Freedom Reborn, organizovaný Českou republikou, Maďarskem, Polskem a Slovenskem. Koncert je oslavou znovu nabití svobody naší země před 30 lety. Koná se v kostele svatého Andrew na 73 Simcoe Street 27. října od 17 hodin. Vstupné zdarma. Registrujte se prosím na eventbrite.com/freedomreborn.
Dvořáková opera Rusalka opět v Torontu. Představení proběhne 12., 15., 18., 20., 22., 24. a 26. října at Four Seasons Center na University Avenue. Prince zpívá Pavel Černoch z Prahy, vodníka Michael Kocan ze Švýcarska. Většina představení začíná v 19.30. Nenechte si ujít tuto jedinečnou podívanou. Televize Omni změnila vysílací časy našeho programu. Premiéra je v sobotu v 9 hodin večer. Reprízy následují v úterý v 9 hodin ráno, ve středu ve 3 hodiny v noci, ve čtvrtek ve 12 v poledne a v sobotu v 6 hodin ráno. Každý si tady můžete vybrat čas, který vám vyhovuje. K dnešnímu dni jsme vám přinesli už 800 programů a hodláme dále pokračovat. Pochopitelně se ani do budoucna neobejdeme bez vaší podpory a finanční pomoci. Proto vás prosíme, zůstaňte nám věrni. A já už se s vámi těším na shledanou opět za týden.